Tak to hodnocení je jednoduché. Od nás to byl tragický zápas, který jsme nezvládli v podstatě po žádné stránce. Slávie nám ukázala, že je o třídu vejš a v jaký je momentálně pohodě. Bohužel jsme jí to vítězství dneska nabídli až moc lacino a nevzdorovali jsme, nesplnili jsme vůbec to, co jsme si řekli před zápasem, že tam nemá být žádný přehnaný respekt, že se jim musíme postavit čelem. A dneska jsme si ten vás srazili sami a prohráli jsme zaslouženě. Děkuji. A vaše dotazy? Jirka Feigl. Patriku, ty jsi šel do brány za dost těžký situace už, jak jsi to bral? A podle mě se ani nerozcvičoval vůbec. Tak bral jsem to tak, že tam jdu tomu týmu pomoct, nějakým způsobem sklidnit tu situaci. Což se ve výsledku úplně nepovedlo, že po chvilce hnedka jsme obdrželi další gól, v kterém jsem měl taky prsty. A bohužel se nepodařilo nějakým způsobem tímhletím střídáním ten chod toho zápasu zvrátit. No, ty jsi i začal takovým zvláštním zákrokem. Takovým tím vyběhnutím byla to chyba tvoje? Já jsem tam, říkám, já jsem šel na to hřiště s tím, že chci klukům pomoct. Právě chtěl jsem pomoct těchto těch balonech za obranu s centrama. Tenhle ten první balon za obranu, nechci se vymlouvat, je to určitě moje chyba. Myslel jsem, že mi dojede až do vápna, což se nestalo, pak jsem se tam nedostal. Na poslední chvíli jsem to jakž takž zachránil, to jsem měl štěstí. Ale za chvíli vlastně zase jsem vylez a na ten centr jsem se nedostal. Takže jsem pak nemohl té hlavičce zabránit. Patriku, Hradec 7x nevyhrál v řadě, tak dá se říct, že jste furt momentálně. Už je to dlouhý, vnímáme to, že v lize jsme dlouho nevyhráli. Je to bodový útlum, nesmíme si připustit, aby to na nás dolehlo nějakým zásadním způsobem. Čekají nás teďka soupeři, s kterýma musíme bodovat, musíme se přes tohleto přenést a ty body začít sbírat. Patriku, cítíš nějaký nebezpečí, protože přece jenom i ty mančafty ze spodu bodujou. Ten polštář, který jste si udělali vlastně v té první části sezóny, se maličko zmenšil. Určitě tabulku sledujeme, ale strach není na místě. Kolo ještě hodně. My máme silný tým a musíme zase začít hrát, tak jako jsme hráli na podzim. Zase začít věřit v tu naši vnitřní sílu a ty zápasy otáčet a lámat na naši stranu. Víme, že na to máme, takže určitě strach na místě není.